Mobilní tiskárna Kašíno. Snadné EET, když máte do 30 tržeb denně. Mobilní tiskárna je ideální pro živnostníky, kteří chtějí EET co nejlevněji. Je bezdrátová a má kapesní velikost. Balení obsahuje český návod, tiskárnu v obalu, nabíječku, kabel k počítači, baterii a jeden kotouček. Odklopte kryt, vyndejte testovací účtenku a vložte účtenkový kotouček. Tiskárna je z výroby nabitá na 60%, takže ji rovnou zapněte tlačítkem Power. Tlačítkem Feed vysuňte kousek účtenkového papíru. Tím se ujistíte, že jste kotouček vložili správně. Na zařízení s nainstalovanou profi účtenkou zapněte Bluetooth a spárujte zařízení s tiskárnou. Kašíno se vám zobrazí jako PTP2 nebo jako Physicom. Pak zapněte profi účtenku, v menu klikněte na zařízení a vyberte tiskárnu. Pokud máte iPhone nebo iPad, zapněte Bluetooth a rovnou si otevřete profi účtenku. V menu klikněte na zařízení a zvolte Přidat tiskárnu. Přes Bluetooth připojte Physicom. Nechte přednastavenou velikost písma, font A a mezeru. V záložce účtenka si volitelně nastavte prefix účtenky, záhlaví a zápatí a jestli chcete tisknout i kopii. Kašíno je připravené na první tržbu. Jeho funkčnost ověříte testem. Důležité je, abyste měli v mobilu nainstalovaný certifikát a byli přihlášeni do EET. Tiskárna vydrží bez nabíjení až 8 hodin. Je malá a lehká, takže ji pohodlně vezmete do terénu. Doporučujeme nosit ji v pouzdře, které chrání při pádu nebo proti dešti. Na závěr pracovního dne si vytiskněte nebo pošlete na e-mail u závěrku. Tiskárna je ideální třeba pro fotografy a další umělce, kosmetičky či řemeslníky, kteří mají denně několik tržeb a potřebují jednoduché a skladné zařízení. Kašíno koupíte na webu www.profipokladny.cz.